Deník Moje noviny. To je traťová rychlost 50 km za hodinu. Strojvedoucí podle předběžného měření jel 44 a ze 44 km snížil na 17. 17 km za hodinu byla střetová rychlost. Ta otázka se nabízí, to signalizační zařízení fungovalo, nefungovalo a jaký to je přejezd tady? Ano, je to světelný přejezd bez bílého pozičního světla. Přejezdové zabezpečovací zařízení bylo v činnosti. Rozhledové poměry 220 metrů z pozice řidiče. Zvaný zranění, strojvedoucí a cestující? Ve vlaku byli tři cestující, nikdo nebyl zraněn. Deník Moje noviny.